Tak, čau lidi, bude trošku změna, teď bylo posledních videí hodně akvaristiky, nicméně před časem jsem natočil hodně videí, co se týče počítačů, ale bylo tam i videjko ohledně kavovaru jednoho staršího typu, potom tady toho novějšího typu, Dynamiky Plus od De'Longhi, ale u toho videa jsem měl poměrně slušnou sledovanost a hodně komentářů, respektive otázek, na které jsem samozřejmě odpověděl. Tak si můžeme udělat takové videjko ohledně nastavení a ovládání toho displeje. Pamatujete si na moji fintičku, jak jsem vám řekl, že to jde ovládat hodinkama? Samozřejmě, že pořád ještě nejde. Takže budeme se věnovat jenom té aplikaci. Tak, já vám tady strčím ruce takhle. Zapneme si mobil. Tak, máme tady aplikaci samozřejmě od kavovaru. Doufám, že tam nebude ten odlesk toho okna. Sebíku, zatáhneš mi žaluzie tady v kuchyni, prosím tě? Díky. Tak, vidíte, že ta nová aplikace napsala hledání sousedních přístrojů, které jsou vlastně v okolí toho mobilu, který je pro spárování Bluetoothem. Potom si k tomu něco řekneme ohledně toho spárování. To spárování toho telefonu s tím kavovarem je pomocí pinu. Ten pin tam je od výroby zadaný, ten si můžete změnit, potom se najdeme kde. Tak sami aj vidíte, že kavovar lze, to je asi rozmazané, lze pojmenovat. Jo? Od výroby je tam De'Longhi a nějaký to číslo, ten typ toho čísla, respektive, no to je jedno. Ale kavovar se pojmenuje, teď to napíše připojování k carbolici, synchronizuje dat spotřebiče, to všichni znáte, ale toto video může být dobré i pro lidi, kteří zvažují nákup nějakého přístroje, kavovaru, nějakého lepšího, a to ovládání samozřejmě přes ten mobil je pro mě jednodušší než přes ten kavovar. Jako na druhou stránku musíte u toho kavovaru být, aby to, nebo respektive dosah 10 metrů, Bluetooth by měl reagovat na 10 metrů, takže tak. Tak, telefon odhasnu, tak já ho rožnu. Moc mluvím a nic neukazuju. Tak, všimněte si, že hned po najetí aplikace vám nahoře v rožku ukazuje i modrou ikonu, respektive tu ikonku si můžete změnit, tu barvu té ikony, ta mi tam změní, tam je jakoby nějaký pánská ikonka, jde tam dát i žena v jiných barvách. Nicméně, základ, který jsem říkal minule, lze ty profily měnit přímo tady v tom telefonu. Vidíte na kávovaru, že je Alanek, to je moje jméno, sice také zdrobnělé, ale nevadí. Ale moje manželka je třeba Lucinka, přepnete na Lucinku, kávovar se automaticky přepne taky, aplikace taky. Takže dám to zpátky na Alanka. Jo, když už jsme tady, tak jedna z těch otázek na tom YouTube k tomu kávovaru byla ta, jak jsem ty přejmenoval ty profily. Chvilku jsem nad tím badal, nicméně u té nové aplikace, ona je změněna kompletně, tak tady u té ikonky, modré, červené a tak dále, je úplně taká mini tuška. Já vám to zkusím přiblížit, sice ten mobil se dívá, že nezaostřuje, což je divné, ukažte. Tak. Vidíte tu tušku? Já tady zkusím takhle a teď zkusím prstem v té ikonce je taková malá tuška, kterou když zmačknete, tak se vám ukáže editovat profil. A tady jde perfektně změnit barvu ikonky, nebo jestli je to žena nebo muž, a pojmenovat si můžete ten profil, jak chcete, 6 až 10 znaky. Moment, chvíličku, co je? A proč mi to říkáš? Ty si neumíš utřít dupu? Tak si ju utří a spáchni a zhasni a zavři. Tak, děti. Tady si samozřejmě můžete, na druhou stranu teda, i to já i prstem, tak jsem to nechtěl. Tady si můžete tu barvu ikonky změnit, žena nebo muž, barvu a tak dále, plus přepisovat to jméno. To je jedna z těch otázek, která tam teda byla od nějaké. Já se musím tady orientovat, aby mi to. Protože mi to přepíná mezi tím telefonem a tak dále. To ostření, což byl malinký problém trošku. Takže přepneme si zpátky na můj profil v kavovaru. Tak, tady potom dále si vytvořit, tady máte nějaký účet, který jste si vytvořili při registraci toho kavovaru. Ono je to lepší registrovat, samozřejmě
je to proto, že ten kavovar má samozřejmě i nějaký software v sobě, taky se dá aktualizovat, plus ten software v tom mobilu, na ovládání toho kavovaru se dá aktualizovat a tak dále. Můžete to zase trošku změnit všechno. Tak, jsme z toho teď trošku vyjeli, jeho profily. Tak. Dále tam bylo nastavení aplikace čeština plus nějaké obchodní podmínky, kraviny, nic zajímavého. Takže z profilu vyjedeme a jsme na tom menu těch kav. Tak já to zkusím zaostřit. Dát blíž. To bude. Tak. Možná, že je vidět, že u každé té kávy, ještě trošku jim odbočím. Všimněte si jedné věci, ten displej na tom kavovaru je, on je jakoby interaktivní, on si pamatuje u každého uživatele, který nápoj dělá nejčastěji. A ten, který nápoj je nejčastěji vařen, tak se ukáže na té první obrazovce, aby ten uživatel nemusel překlikávat, tady jak se překlikává prostě na ty další nápoje, tak ty, které se váží nejčastěji, jsou na tom úvodu vždycky, jak ten kavovar zapnete. Vždycky jsou tam pořád ty samé, které se nejčastěji vařily. To znamená, že vidíte u mě třeba, že je tam, zkusím zaostřit, tak. U mě vidíte, že je tam nejčastěji vařená klasická káva, teplé mléko, látky, mláté macchiato, nebo machiato, jak tam někdo psal, mě někdo opravil, to je pravda, že to není macchiato, ale machiato. Tak asi je to machiato, nicméně je to dobré kafe, kafe latte a spol, jo? Takže u mě nejčastější, ale když přepnu na manželku, tak vidíte sama, že ona má cappuccino mix, velkou kávu na dobu, to si vaří do práce, klasickou kávu, teplé mléko. Takže ten kavovar automaticky to, co vaříte nejčastěji, vám hodí na tu úvodní obrazovku. Tak. To by bylo k tomu interaktivnímu displeji, nebo jako intuitivnímu, že on si to zapamatuje. Tak, teď můžeme přejít na ty nápoje. Tak, zkusím se zase přeostřit. Počkejte, jestli to půjde. Obleč se. Ne, obleč se. Jo, máš, obleč se. Takže, moje děti tady přestěnou koment. Tak, no, trošku nám to bude asi hercově blbnout. Nevadí. Takže, nevím, jestli to bude vidět, zkusíme si to přiblížit, teď tady to asi vidět je, pokud to nezhasne, to bude problém s tím natáčením, tak. Vidíte, u té kávy, tak pod tím je napsané káva a je tam v kolebčku my, jako moje, anglicky moje. Je to z toho důvodu, že když si ty kávy upravíte dle svých hrnečků a dle svých teplot, chutí, aromat a tak dále, když na to kliknete, rozkliknete si tu aplikaci, tak dole máte napsané, kolik je tam kávy a tak dále, jak je silný aroma a jak je vysoká teplota. Když to vyjedete nahoru, tak vám vyjede taková tabulka, kde to můžete změnit, tu hodnotu těch množství kávy a aromat a tak dále. Tak a když já to resetnu to nastavení té kávy a podívám se zpátky, tak u toho slova káva to mají zmizlo, jako moje nastavení. Tak, vidíte to? Takže když tam vidíte jako maj, jako moje, tak je to nastavené podle vás, množství kávy a tak dále, jak už jsem říkal, jo? Takže když na to kliknete, vyjedete tabulku nahoru a dáte si, já mám racionální aroma, vážím si do velkého hrnku ráno do kotla, takže chci hodně kávy, teplota kávy mi stačí 3/4. Když to takhle změníte, dáte 5 uložit, uloží se to, dáte připravit, připraví se to. Automaticky vás po každé upozorní, že máte pootočit mlékem a udělat tam to, zmáčkněte tam to, jo, to už vám teď ukazovat nebudu, to jste viděli minule. Takže, to je k těm kávám asi všechno, takže u každého si můžete prostě nastavit všechno podle sebe, podle hrnku a tak dále. Potom tady ty další aplikace, tady vytvořit si nápoje svoje a kreativní recepty a tak dále, od DeLonghi to ne, to je prostě k ničemu. Tady je nějaký návod, jo, poradí nějaké blbosti a ještě tady je ohledně kavovaru, jak se jmenuje, jeho číslo, kavovar je v perfektním stavu, nějaká informace o tom, jestli třeba není odvapňovací. Tak, potom tady máme ještě takovou fintu, jsem našel, která krom návodu, tak tady máme další. Tady se dá právě změnit ten název toho kavovaru celkově, ne uživatelský účet, nebo neuživat jako uživatel kavovaru na kávy, ale ten název toho kavovaru. Tak. Ale jde tu změnit i tvrdost vody. Vidíte sami od měkké až po tvrdou.
Je to z toho důvodu. Tak, trošku začnu znovu, protože mi vypl ten telefon na nahrávání, takže tady tvrdost vody, od měkké až po tvrdou, to lze měnit, to vám ukazovat nebudu, protože když to budu měnit, tak ten kavovar přepočte počet kav, které udělal a nahodí mi tam ikonku, že je třeba odvapnit, takže to nechci tady teď komu dělat, protože se mi to zbytečně napíše odvapnění, aniž bych ho musel dělat. Takže tak, ale to odvapnění samozřejmě je dobré udělat vždycky. Nejde to zaostřit. Tak. Jak vidíte dál, lze tu změnit PIN, to je ten PIN, co jsem říkal, při přihlašování mobilu aplikace k tomu kavovaru, jsem si zadal PIN, aby se přihlásil, pak je tady automatické vypnutí, po jak dlouhé době se ten kavovar automaticky vypne, z toho můžeme vyjet. Úspora energie, to aby řekl pravdu, nevím, co je, spíš si myslím, že to bude nějaké úspora energie, možná, že to nahřívání hrníčku na kavovaru nahoře, nebo něco, nevím, to se zvuk pipnutí, tak ať pípa kavovar, určitě dobré. Tak, já myslím, že to vám mohlo stačit, základní věci, ty otázky, které tam byly zodpovězeny na tom YouTube. Tak popřemýšlejte, a ten kavovar je velmi dobrý, zatím mi šlape, mám ho 2,5 roku, dá se říct, a jede bez problému, když se o něho dobře staráte. Takže díky zatím, zaostříme. Tak. Takže díky zatím za sledování. Doufám, že jsem vám tímhletím pomohl. Možná, že vám to pomůže k rozhodnutí koupí nějakého kavovaru. Každý má svůj názor na jakékoliv kavovary. Je třeba hodně číst recenze a lidi, názory lidí, co to koupili, nebo se dívat na YouTube. Samozřejmě tam taky je spousta těch návodů. Tak díky a užívejte. Výbornou kávu si občas uvařte. Už se mi nechce ke kavovaru, ale byla tam ještě jedna zásadní otázka. Zásadní otázka byla, jestli ten kavovar při každém zapnutí, i přes mobil samozřejmě, nebo přes mobil hlavně, udělá proplach vodou. Bohužel ano. Proplach udělá po každé, neudělá ho pouze tehdy, že to je do nějaké doby. Když ten kavovar vypnete a za, nevím, 10, 20, 30 minut ho zapnete znova, tak proplach neudělá. Ale pokud myslíte třeba, že ráno zapnete kavovar bez proplachu, tak to bohužel nelze. A prostě je nutno tam mít buď to nějaký kelímek, anebo to nechat vytéct do té odpadní nádobky. Čímž tam vlastně nemůžete mít připravený hrneček na to, že byste si hned z postele uvařili kafe. Bohužel tato možnost tu není, nebo jsem ji aspoň teda zatím nenašel. Takže dík.